Zkusme si hned na úvod představit člověka, který, má v pase prostě víc razítek než nějaký kariérní diplomat. Jo, to je docela trefné přirovnání. Že jo. Prostě někoho, kdo stál úplně tváří v tvář indiánskému náčelníkovi, prošel nekonečnou Saharu, nějak přežil drsné přechody And a plavil se po afrických zálivech. Zkušený světoobčan se vším všudy. Přesně tak. A tenhle samý člověk a legendární cestovatel František Alexander Elstner se jednoho dne tak nějak zastaví a sformuluje myšlenku, která jde vlastně úplně proti smyslu celé jeho dosavadní kariéry. Mhm. On totiž začne tvrdit, že naprosto stejně transformující a hluboké dobrodružství, jaké on zažil někde v tropech, se dá v pohodě zažít na trase od Šumavy po Tatry. Což zní jako paradox, že? Zní to jako obrovský paradox. A právě proto se v dnešní analýze zaměříme na jeho knihu Tři kluci a kilometry. Nejde nám ale vůbec o to, abychom si tady jen tak odškrtávali nějaké body na mapě Československa. To by byla docela nuda. Jasně. Nás bude zajímat ta samotná mechanika cestování s dětmi. Podíváme se na to, jak vlastně funguje dynamika nově vznikajícího týmu v tom malém uzavřeném prostoru auta. A hlavně na ten radikální posun vnímání u nejmladšího člena posádky, že ano? Přesně tak. U malého Janka. Ten pohled dětskýma očima je tam zásadní. On ten paradox světoběžníka, který najednou začne objevovat úplně lokální prostor, je tady prostě klíčový. Elstner totiž, on vlastně vůbec nepřestal být cestovatelem. On jen změnil měřítko a optiku. A tu optiku mu vlastně vnutil právě ten jeho vnuk Janek, ne? No jasně, celý ten příběh se totiž vůbec neodvíjí od nějaké grandiózní touhy pokořit další neznámé území. Vzniká z hrozně intimního až takového prozaického momentu, někde v noci pod oblohou. Tam to vlastně všechno začíná a je to bod, ze kterého pak pramení úplně veškeré pozdější napětí na té cestě. Protože Janek s dědečkem sledují padající hvězdy a Janek si tak posteskne. A to je strašně silný moment. Že jo, on si posteskne, že dědeček sice neustále mluví o tom, kde všude po světě byl a jaká zažil exotická dobrodružství, ale jeho, vlastního vnuka, nikdy nikam nevezme. Přesně. A to přece není jen nějaké dětské kňurání, to je normálně přímá konfrontace. Elstner si v tu chvíli vlastně uvědomí svůj obrovský dluh. Dojde mu, že se neustále rozlétává do nesmírných dálek, ale vedle něj sedí kluk, kterému by k absolutnímu formujícímu zážitku stačil jen, zlomek té vzdálenosti. Je to ten moment, kdy dospělý člověk najednou pochopí, že předávání zkušeností prostě nemůže fungovat jen formou vyprávění historek z exotických zemí. Že to nestačí jen poslouchat. Přesně. Aby ty historky měly nějakou reálnou váhu, musí ten druhý zažít samotný ten proces cesty. A tak se zrodí plán. Nejde jen o dědečka a Janka, že jo? Oni přibírají rodinného přítela Honzu a další dva starší kluky z Pravy. Lojzu a Jirku. Jo, Lojzu a Jirku. A záměrně sestavují posádku, která je generačně i povahově úplně nesourodá. Vytváří tam jakýsi sociální experiment na 4 kolech. Experiment, co to s nimi udělá? No jasně, má to otestovat, co s těmihle diametrálně odlišnými lidmi udělá ten sdílený prostor a čas. Jenže ten experiment, a to je hrozně vtipné číst, ten začne drhnout ještě dřív, než vůbec vyjedou někam za hranice Prahy. Úplně od první vteřiny příprav. Když se člověk podívá na ty přípravy, je tam obrovská disonance. Dospělí to totiž berou jako, v podstatě vojenskou logistickou operaci. Přesně tak. Honza tam promazává auto, řeší se prostě zásoby, rozebírá se nějaká zlobící filmová kamera, ladí se do detailu itinerář. Ti dospělí jsou naprosto pohlcení snahou eliminovat jakékoliv budoucí problémy. A co dělají děti? No právě, děti. Janek si tam někde přistaví žebřík a řeže nějakou úplně suchou větev tupou pilkou. Kluci staví tunely z písku. A přiznám se, že tohle je moment, který by mohl jako každého dospělého docela provokovat. Jak to myslíš? No, není to vlastně důkaz toho, že ty děti o tu obrovskou cestu a plánování ani nestojí. Jakože dospělí jim chystají doslova životní dobrodružství a oni naprosto ignorují ten šon a radši se hravou někde v hlíně před domem. Nezdá se to trochu jako nevděk? Hele, to je velmi častý dospělý omyl. A vychází to čistě z našeho vlastního pojetí času. Elstner to v textu moc hezky reflektuje a naopak toho Honzu, který je z dětí úplně na nervy, vlastně brzdí. Takže se těch dětí zastane. Jasně.
On mu vysvětluje, že kluci prostě nejsou nevděční, oni jen fungují v úplně jiném časovém mechanismu. Víš, dospělý člověk při tom balení mentálně žije už v budoucnosti. Jo, plánuje, co se stane. Přesně. Promítá si, co se může pokazit třeba za 3 dny, představuje si, jak dorazí do cíle, žije jen v tom svém itineráři, kdežto dítě žije v absolutním přítomném okamžiku. Aha, takže to neřeší, co bude zítra. Neřeší. Pro Janka neexistuje nějaký abstraktní bod na mapě za týden. Pro něj je realita ta suchá větev teď a tady v tuhle vteřinu. Takže ta frustrace nás dospělých vlastně nepramení z toho, že by ty děti nějak objektivně zlobily, ale z toho, že my po nich nesmyslně vyžadujeme, aby sdíleli naši úzkost z budoucnosti. Ano, naprosto přesně si to pojmenoval. Chceme, aby tak nějak předstírali nadšení pro něco, co se teprve stane. Elsner tohle naštěstí chápe a ukazuje, že cestování s dětmi je v první řadě obrovským tréninkem pro ty dospělé. Musí zpomalit. Musí se naučit opustit tu rigidní fixaci na cíl a vrátit se k prožívání samotného procesu. Ti dospělí se musí naučit vidět svět dětskýma očima ještě předtím, než vůbec otočí klíčekem zapalování. Protože pokud se s touhle dětskou přítomností nesladí, tak z toho bude katastrofa. Přesně tak. Bude to jen jeden dlouhý manažerský stres na 4 kolech. A on ten stres na sebe vlastně stejně nenechá dlouho čekat, že jo? Protože ten start výpravy je všechno jen neromantický. Když konečně vyrazí, tak se ta červenobílá Škoda Octavie s vozíkem okamžitě zasekne v tvrdé realitě pražské dopravy. Jo, ta klasika. Prostě se prodírají přes Palmovku, pak trčí někde u spuštěných závorů u Masarykova nádraží a nakonec musí zastavit na jídlo hned kousek dál, kde je dokonce pozná nějaký vrchní číšník z novin. Je to docela úsměvné. Je. Ale tady se musím na chvíli zastavit a trošku do toho rýpnout. Elsner tu prosazuje myšlenku, že zkoumat domácí krajinu je stejně fascinující, jako objevovat cizí kontinenty. Ano. Ale když pak čtu o tom, jak popojíždějí někde v koloně na Palmovce a míří k Domažlicím, tak se prostě nemůžu zbavit určitého skepticismu. Není celá tahle filozofie takzvaného lokálního cestování vlastně jen taková znouzectnost? Jakože omluva. Jo, prostě taková intelektuální omluva, protože zrovna třeba nemůže jet někam, kde by to bylo objektivně zajímavější a exotičtější. Hele, to je naprosto logická námitka, ale musíme se podívat na to, jak Elstner definuje roli samotného automobilu na té cestě. On totiž to auto vůbec nevnímá jen jako nějakou transportní kabinu. Jako tu věc, co tě převeze z bodu A do bodu B. Přesně tak, on odmítá tuhle funkci. On auto nazývá vyzvědačem. Vyzvědačem. Jo, vyzvědačem. A to je dost zásadní koncept. Vem si, že když letíš někam na Saharu, tak je pro tebe všechno absolutně cizí. Tvé smysly jsou úplně zahlcené tou obrovskou odlišností. Je to prostě šok. Jasně, jiný svět. Ale když cestuješ po vlastní zemi, tak ten rychlý pohyb auta funguje jako takový, řekněme, kompresor kontextu. Počkej, kompresor kontextu? Jak to přesně myslíš? Znamená to, že díky té rychlosti auta si najednou jako v nějakém zrychleném filmu začneš všímat drobných nuancí, které bys normálně při pomalé chůzi nebo běžném životě přehlédl. Aha. Vidíš, jak se plynule mění architektura střech, když přejedeš z jednoho kraje do druhého. Jak se mění barva půdy na polích. Jak plynule přechází jeden dialekt do druhého. To auto, jako ten zmíněný vyzvědač, ti umožňuje zmapovat to jemné předivo tvojí vlastní kultury. Takže vlastně zjišťuješ detaily o svém vlastním domově. Přesně tak. Zjišťuješ, z čeho je utkaný ten prostor, kde žiješ. Takže to vůbec není znouzectnost. Je to naopak mnohem detailnější, analytičtější druh cestování. Nevyžaduje to od tebe takový ten prvoplánový úžas nad exotikou, ale schopnost číst ve vlastní krajině. To dává smysl. Zvlášť když vidíme, jak neuvěřitelně rychle ta krajina začne testovat limity celé posádky. A nejvíc to odnese právě malý Janek hned ten úplně první večer. To je velké vystřízlivění. Obrovské. Dojde totiž k momentu, který je pro něj naprostým šokem. On zjistí, že se nebude spát v žádné posteli, ale normálně venku nebo v autě. A ta jeho reakce je fantastická, protože on argumentuje tou svojí neprůstřelnou dětskou logikou. Jasně, školou v přírodě. No jasně, on se úplně vzteká, že to přece nejde, protože když byli se školou v přírodě, tak ti velcí kluci spali ve stanech a oni, ti malí, přece spali v Grand Hotelu. Tak proč teď musí spát v autě? Tady se nádherně hroutí ten jeho umělý pocit bezpečí, na který byl od malička zvyklý. Úplně se to rozsype. Jo.
Janek prostě naráží na tvrdou realitu cesty. Do té doby pro něj bylo to cestování spíš abstraktní koncept z těch dědečkových historek před spaním. Ale teď to znamená reálný fyzický diskomfort. A trochu zimy a nepohodlí. Přesně. To, co dědeček vlastně udělal, nebylo jen to, že ho vzal na nějaký nedělní výlet. On ho úplně vytrhl z toho institucionálního pohodlí. Odtrhl ho od školy v přírodě a Grand Hotelu a postavil ho přímo tváří v tvář fyzickému světu. A to je první krok, ne? Je to naprosto nezbytný první krok k jeho transformaci. Janek prostě musí opustit tu svoji roli pasivního konzumenta pohodlí a musí se začít adaptovat na nové podmínky. A ta adaptace probíhá ve velmi, ale velmi drsných podmínkách. Protože jak se pak přesouvají z těch západních Čech přes Šumavu a jižní Čechy dál směrem na Moravu, tak oni nečelí jen nějakému drobnému nepohodlí. Oni čelí doslova živlům. Počasí se s nimi nemázlí. Vůbec ne. Elstner tam popisuje silné bouřky a vichřice, které přirovnává až k nějaké tropické bouři. Není to vážně žádný idylický letní výlet po památkách. Je to čistý fyzický boj. Ale co mě na tom zaujalo úplně nejvíc, není ta bouřka samotná. Ale to, jak na ní kluci reagují. Přesně tak. Jak se s touhle zátěží ti kluci vyrovnávají? Vem si, že by tam mohli jen tak sedět vzadu v autě, klepat se zimou, fňukat a čekat, až to dospělí nějak vyřeší. Což by dělala většina dětí v té situaci. No jasně. Ale místo toho ten 13letý Jirka vymyslí něco naprosto úžasného. On povýší celou tu stresující situaci na námořní plavbu. Octavia se pro ně stává rodí uprostřed oceánu. Z toho staršího zachmuřeného Lojzy je první důstojník, z Jirky druhý důstojník a ten malý, původně ustrašený Janek se najednou stává plavčíkem a tuším kandidátem oceánských věd. Jo, to je naprosto geniální psychologický manévr z jeho strany. Já bych na to použil příměr, co mě k tomu napadl. Mně to totiž připadá jako takový dětský psychologický tlumič nárazů. Tlumič nárazu? Jo, protože když si děti hrají a promění nějakou nudnou nebo stresující cestu v autě v něco epického, tak je to hodně podobné, jako když se z prázdné kartonové krabice najednou stane vesmírná loď. Chápu. Rozhodně jim to pomáhá zabít nudu, ale mě zajímá tohle. Jestli tenhle tlumič nárazů reálně funguje i proti skutečným fyzickým problémům. Hra je přece ve výsledku jen hra, ne? Dokáže nějaká fantazie utlumit opravdovou únavu, zimu a stres z toho, že venku zůří bouře a i ti dospělí vpředu jsou očividně nervózní? Hele, nejen, že to dokáže utlumit ty reálné problémy, ono to tu objektivní realitu přímo přepisuje. Ty to nazýváš hrou na zahnání nudy, ale v tomhle kontextu jde o něco mnohem hlubšího. O co teda? Jde o získání kontroly nad chaosem. Ty děti vzadu v autě nemají naprosto žádnou moc nad tím, kam se jede, jaké bude venku počasí, nebo kdy se konečně zastaví na jídlo. Jsou absolutně 100% závislé na rozhodnutí dospělých. Jasně, jsou tam tak trochu jako zavazadla. Přesně. Ale když Jirka zavede tu strukturu námořní lodi s jasnými hodnostmi a pravidly, vytvářejí si tím svůj vlastní mikrosvět. A v tomhle mikrosvětě mají oni sami konečně nějakou agenturu. Takže role plavčíka není jen nálepka z legrace, ale je to reálný úkol. Naprosto. Když potom tuším někde na Moravě spí na slámě ve stodole u nějaké cizí rodiny, protože venku prostě strašně leje, tak to pro Janka už není selhání dospělého plánování a nutnost spát ve špíně. Aha, ono to má příběh. Jo, z pohledu té jejich struktury je to úspěšný, drsný námořní bivak. Ten tvůj psychologický tlumič vlastně funguje tak, že překládá všechna ta chaotická a stresující data z dospělého světa do jazyka, kterému děti rozumí. Kde můžou být hrdinové. Ano, můžou jednat jako hrdinové, ne jako nějaké pasivní oběti okolností. Dokonce to tam dojde tak daleko, že když se později střetnou s nevhodným chováním nějakých jiných turistů z Prahy, Lojza to vyhodnotí jako obrovskou ostudy. Ta posádka si totiž tou hrou vytvořila svůj vlastní vnitřní morální kompas, který je úplně nezávislý na okolí. To je vážně fascinující mechanismus. Fyzický boj s tou přírodou a nepohodlí je tedy stmelilo dohromady a vytvořilo z nich jednotku. Jenže pak se celá ta výprava přesune dál na východ, na Slovensko, a ten konflikt se dost radikálně mění. Mění se prostředí, mění se výzvy. Přesně. Z fyzického boje s bouřkami se najednou stává výzva spíše sociální a kulturní.
Projíždějí majestátním povážím, obdivují Oravskou přehradu, projedou Podlomnickým štítem, až nakonec dorazí do Bardějova, kde je u sebe přivítá rodina jednoho místního přítele, Matěje. A to je úplně jiný svět. A právě tedy dospělí začnou řešit nečekaný problém. Mají totiž velký strach, jestli se ti 3 pražští kluci, kteří mají ten svůj specifický pouliční slang a takový ten drzejší projev, dokážou vůbec vhodně chovat. V tom tradičním prostředí. Jasně, v prostředí, které je na Slovensku popisováno jako nesmírně úctivé, tradiční a hluboce pohostinné. A přiznám se, že tady mi ti dospělí z pohledu moderního čtenáře připadají trochu malicherní. Přežili vichřici, spali někde na zemi, na slámě, fungují jako skvělý tým a oni se teď bojí, že kluci řeknou nějaké neslušné slovo. Chápu, zní to jako banalita. Není to od Elstnera trochu povrchní, soustředit se na takovou věc, jako je dětská etiketa při večeři? Na první pohled se to možná tak jeví. Ale tady vůbec nejde o nějakou povrchní etiketu. Jde o ten absolutně nejdůležitější princip cestování, který Elstner vlastně celoživotně zastává. A tím je kulturní pokora. Kulturní pokora. Jo, ty si to správně popsal, že ta první část cesty, ten fyzický boj s deštěm, z nich udělal pevnou posádku. Ale druhá fáze cesty má otestovat něco jiného. Má otestovat, jestli ta posádka dokáže koexistovat s úplně jiným světem. Rozumím. Kdyby si dál drželi ten svůj drsný pražský slang a takovou tu aroganci velkoměsta i tváří v tvář Matějovi tradiční rodině, tak by to znamenalo, že cestují vlastně jako nějací kolonizatoři. Aha, takže oni by jen prostě fyzicky přesunuli tu svoji arrogantní bublinu z Prahy do Bardejova a nic by se nezměnilo. Přesně. Cestování jako akt poznání totiž vždycky vyžaduje, aby se lidské ego smrsklo ve chvíli, kdy člověk vstupuje do cizího prostoru a přijímá cizí pohostinnost. Musí se přizpůsobit. Ano. Ty obavy dospělých vycházejí z toho, že si uvědomují, jak obrovský a vlastně křehký dar ta místní upřímná uctivost je. Nechtějí, aby kluci svou neotesaností prostě rozbili nebo urazili. Ale nakonec se ukáže, že ten strach dospělých byl úplně zbytečný. Kluci překvapili. Velmi. Ta předchozí cesta je už natolik sformovala, že oni tu odlišnost okamžitě sami vycítí a adaptují se na ni. Najednou se chovají s respektem. A paradoxně malý Janek to nasává úplně nejvíc ze všech. Což se projeví v takové poměrně úsměvné, ale vlastně hrozně silné příhodě s jeho kapesním nožem. Ano, to je skvělá scéna. On totiž přijde o svůj naprosto milovaný kapesní nůž. My teda z textu víme, že mu ho ten Honza preventivně a velmi prozíravě tajně schoval. Aby měl páku pro stříčka příhodu. Přesně, pro případ nouze, ale Janek je přesvědčený, že ho prostě ztratil. A přestože by to pro něj ještě před pár dny znamenalo doslova konec světa a obrovský záchvat vzteku, on tady vůbec nepanikáří. Nezačne brečet? Vůbec. Místo toho lítá po louce s nějakým obrovským belgickým psem a úplně v klidu objevuje okolí. Což je obrovský posun oproti tomu klukovi, co se na začátku vztekal, že chce spát v Grand Hotelu, že jo? Obrovský skok. Ten velký neznámý svět plný cizích lidí a divných zvířat už pro něj prostě není hrozbou. Je to najednou prostor k interakci. A to je naprosto dokonalý příklad toho, jak si tu cestu zvnitřnil. Ta internalizace proběhla. Janek už nevnímá známé prostředí jako nějakou prázdnotu, která ho ohrožuje a kterou musí křečovitě vyplnit svými věcmi, jako byl třeba ten nůž. Nepotřebuje ten nůž jako záchrannou deku. Ne. Ztráta nože ho neparalyzuje, protože už si našel funkční spojení s tím prostředím samotným. Nachází nové podněty všude kolem sebe. Tady se ta Elstnerova premisa ze začátku beze zbytku naplňuje. Že ho nepotřeboval brát někam do džungle. Přesně tak. Nepotřeboval ho brát do rovníkové Afriky, aby ho naučil, jak se přestat bát světa a neznámého. Bohatě k tomu stačila obyčejná louka v Bardejově a otevřenost k těm místním lidem. Nádhera. A poté, co vlastně dosáhnou tohoto vnitřního i geografického vrcholu celé výpravy, tak dost logicky přichází fáze návratu. Která má zase jinou energii. Výrazně jinou. I ta má svou specifickou dynamiku. Posádka se vrací zpět na západ, jedou přes Moravu, míjí Starý Rozenkov, zastavují se u Jirkových babiček někde v Černčíně. Tam už je cítit taková melancholie. Je to tam silně cítit, ta dravá energie z toho dobývání nových kilometrů, ta už opadá. Blíží se konec prázdnin a celá ta nálada v autě jakoby tak nějak stěžkla určitou smířlivostí a očekáváním domova. A tady přichází moment, nad kterým jsem se při čtení musel opravdu dlouze zamyslet.
Co tě zarazilo? No, každý epický příběh má mít přece nějaké velkolepé filmové zakončení. Já bych automaticky čekal, že přijedou triumfálně do Prahy, zaparkují před domem, rodiče je tam budou s nadšením vítat a oni jim budou historku za historkou vyprávět, jak hrdinsky přežili ty obrovské bouřky a že viděli na vlastní oči Tatry. Je takový ten typický hollywoodský konec. Ano, ten návrat hrdiny. Ale Elstner to udělá úplně jinak. Ten úplně poslední bod cesty se neodehrává v nějaké vybetonované Praze. Ta dlouhá cesta končí na nenápadné odbočce, kde prostě končí asfalt a začíná obyčejná lesní cesta. U toho srubu. Jo, uprostřed lese, u malé chaty, kde na ně dědek s bábou připravili obrovský táborák na uvítanou. Místo velkého slavečího města je tu jen praskající oheň, vůně vlhké hlíny a borovic. A já se ptám, proč autor nenechá tu cestu vyvrcholit v tom bodě, odkud začala? Proč zastaví celou tu obrovskou motorizovanou mašinérii v tichém lese? Protože upřímně ten návrat rovnou do města by to obrovské kouzlo okamžitě na místě zabil. Jak to myslíš? Zkus si představit ten ostrý střih. Z nekonečných horizontů a té divoké slovenské přírody by spadly rovnou do hluku, smogu a stresu třeba zrovna té palmovky, ze které tak těžce odjížděli. To by byla facka. Byla by to strašná facka. To by byl šok, který by ten vnitřní zážitek okamžitě přemazal tou starou denní rutinou. Ten lesní táborák tam plní úplně nezastupitelnou psychologickou funkci. On funguje v podstatě jako taková dekompresní komora. Dekompresní komora, to je hodně zajímavý příměr. Ano, vem si to jako když se potápeč vrací z obrovské hloubky a prostě nesmí vyplavat na hladinu příliš rychle, jinak by ho to zabilo. Ty týdny na cestě v autě vytvořily obrovský přetlak zážitků, neustálých věmů a emocí. Kdyby rovnou vystoupili do pražských ulic tramvajemi, byli by okamžitě pohlceni starou rutinou a školními povinnostmi. Takže by o ten pocit z cesty přišli. Hrozně rychle by vyprchal. Ten táborák v lese jim vlastně poskytuje takový nezbytný meziprostor. Je to místo, kde se čas najednou zpomalí, kde kluci můžou jen tak sedět do noci, koukat do ohně a nechat všechny ty zážitky, aby se v nich pomalu usadili. Je to prostor pro reflexi. Jo, je to vyloženě proces trávení té cesty, než se vrátí do civilizace. A zároveň je to moment, kde se podle mě úplně nejvíc a nejzřetelněji ukáže ten Jankův charakterový oblouk. Když o tom teď tak mluvíme, tak si naplno uvědomuji ten absolutní kontrast. Ten rozdíl mezi začátkem a koncem? Ten je do nebe volající. Na začátku seděl malý, ustrašený, naštvaný kluk s dědečkem někde pod hvězdami a striktně vyžadoval pohodlí a postel jako podmínku k přežití. Jinak by nikam nejel. Přesně. Nyní, na konci, ten samý kluk sedí někde na pařezu, u ohně, v lese, cítí vlhkou trávu a štiplavý kouř a tenhle moment mu podle všeho přijde jako naprosté a absolutní naplnění. Ona jednou vnímá to syrové dřevo pod sebou jako ten úplně největší luxus, co může mít. Proměna je dokonána. Z pouhého pasážéra, který se tam předtím vlastně jen tak pasivně vezl v dědečkově autě a neustále si stěžoval na absenci hotelu, se stala plnohodnotná, zkušená součást posádky. Sdílel s tím dědečkem příběh. A ten příběh z něj udělal prokazatelně jiného člověka. Ta proměna byla dokončena právě tady, v sedě u ohně, a ne někde za jízdy. Z toho původního plavčíka se stal pravý námořník. Elstner tady hrozně jasně a s citem demonstruje, že pointou cestování prostě není počet ujetých kilometrů ani množství zhlédnutých památek, které si pak odškrtneš. Že to není soutěž. Není. Pointou je přesně tahle vnitřní proměna. Získání silné vazby nejen k těm novým místům, ale především k lidem, se kterými člověk tu námahu, tu nečekanou zimu, ty bouřky i tu radost z místní pohostinnosti sdílel na pár metrech čtverečních. Sdílený prožitek je základ. Lokální cestování, o kterém jsme na začátku docela pochybovali, jestli to není jen taková ta znouzecnost a náhražka. Což jsem nadhodil já, přiznávám. Ano, tak to se tady ukazuje ve své plné síle. Protože ono nevyžaduje ohromující kulisy, nějaké tropické exotiky. Vlastně vyžaduje plnou pozornost a sdílení času s těmi správnými lidmi. Dnešní analýza nám tedy, myslím, dostatečně jasně ukázala, že i obyčejná jízda v červenobílé Oktávii přes několik československých regionů dokáže být obrovskou literaturou o formování charakteru. Viděli jsme, jak se z toho úplně počátečního chaosu, dospělého plánování a dětské nevšímavosti postupně prostě pod tlakem těch okolností a tvrdých přírodních živlů ukovala pevná fungující parta. A to byla těžká zkouška. Byla.
Viděli jsme, že to úplně nejdůležitější se neodehrává někde venku za oknem auta, ale v té složité dynamice těch lidí uvnitř. A zanechává to v nás na samotný závěr jednu, řekl bych, celkem provokativní otázku k zamyšlení. Povídej. Žijeme v době, která nás neustále žene k nějakému překonávání geografických rekordů. Sdílíme fotky z druhého konce světa a měříme hodnotu našeho zážitku podle toho, jak daleko od domova se vlastně odehrál. Čím dál tím líp, že jo? Přesně. Ale co když to nejzásadnější a to absolutně nejautentičtější dobrodružství vlastně vůbec nepotřebuje drahé letenky ani překračování oceánů? Co když skutečná transformace začíná přesně v ten moment, kdy jsme prostě ochotni vzdát se svého pohodlí, nastoupit s těmi správnými lidmi do úplně obyčejného auta a s otevřenou myslí zkoumat to, co se skrývá hned za dalším ohybem naší vlastní, jen zdánlivě známé krajiny. To je krásná myšlenka. Možná ty největší objevy neděláme někde prstem na mapě světa, ale sami v sobě. Díky, že jste si nás dnes pustili a u dalšího průzkumu zase naslyšenou.